Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás naživo u dnešních aktualit na svém profilu. Jaroslav Bašta je jediným vlasteneckým kandidátem na prezidenta, který bude na prvním místě hájit zájmy České republiky a jejich občanů. Jaroslav Bašta říká jasně, že pokud bude zvolen za prezidenta, udělá všechno proto, aby tato protilidová a protinárodní Fialova vláda co nejdříve skončila. Je jediným kandidátem na prezidenta, který má v tomto jasné stanovisko. Zároveň odmítáme trvalou přítomnost cizích vojsk a rozmístění jaderných zbraní na našem území. Odmítáme zvyšování daní a zavedení eura. V sobotu proběhla v Praze 9. celostátní členská konference hnutí SPD. Její delegáti vyjádřili přijetím usnesení bezvýhradnou podporu kandidátovi hnutí poslanci Jaroslavu Baštovi v nadcházející přímé volbě prezidenta republiky. Jaroslav Bašta, bojovník za svobodu, je v této volbě již jediným kandidátem s nespochybnitelným morálním profilem a kreditem a zároveň jediným vlasteneckým kandidátem, u kterého je záruka, že bude na prvním místě hájit zájmy České republiky a jejich občanů. Je také jediným kandidátem, který nebude ve funkci prezidenta ovladatelný a manipulovatelný. Na této konferenci byly rovněž projednány základní programové teze a body pro tvorbu volebních programů pro následující evropské, krajské a senátní volby v roce 2024 a pro volby do poslanecké sněmovny v roce 2025. Co se týče zásadních rozdílů mezi Jaroslavem Baštou a kandidátem hnutí ANO Andrejem Babišem, dovolte mi, abych vyjmenoval jenom pár rozdílů z nedávné doby. Například Andrej Babiš hlasoval pro přijímání muslimských migrantů do České republiky. Jednalo se o afgánské migranty a také na základě toho přijeli. A jsou zde. My jsme hlasovali proti. Andrej Babiš je zásadně proti referendu o vystoupení z Evropské unie. Je zásadně proti. Takže hnutí SPD je jediné, které prosazuje referendum o vystoupení z EU, aby vy, občané, jste mohli sami rozhodnout o své budoucnosti ve své zemi. Andrej Babiš tady prosazoval povinné covid očkování. Vzpomeňte, je to nedávno. SPD bylo jediné pro dobrovolné očkování. Mimochodem a před pár dny, je to minulý týden, tak hnutí ANO v čele s Andrejem Babišem se spolčilo s vládní koalicí Petra Fialy a společně si prohlasovali a odsouhlasili výcvik a 4 000 ukrajinských vojáků za miliardu korun z našeho rozpočtu, z českého rozpočtu na území České republiky. A ti ukrajinští vojáci už tady teď jsou. A jediné SPD hlasovalo proti. To znamená, ty programové rozdíly mezi hnutím SPD a kandidátem za hnutí ANO Andrejem Babišem jsou zcela propastné. Andrej Babiš v podstatě prosazuje program koalice Spolu, koalice Fialovy vládní pětikoalice, jenom v jiném balení. Takže to je ten důvod pro to, proč se celé SPD, všichni členové, respektive delegáti celostátní konference se jasně usnesli, že volba Jaroslava Bašty rovná se SPD a SPD rovná se Jaroslav Bašta. Jak jinak? Pakliže by všichni voliči SPD kolu prezidentských voleb, tak Jaroslav Bašta má jasnou šanci probojovat se do druhého kola, protože preference SPD jsou mezi 12 až 15%. A možná by to bylo zajímavé druhé kolo, kdyby se tam dostal Jaroslav Bašta a například Andrej Babiš. Tak, pojďme k druhému tématu. Vládní koalice potopila naše návrhy na zvýšení přídavku na dítě pro pracující rodiče i zvýšení příspěvku na bydlení. Fialova vláda kašle na občany. Také díky hlasům poslanců SPD byly minulý týden ve sněmovně zvýšeny přídavky na děti a příspěvky na bydlení. Bohužel vládní poslanci zamítli naše návrhy na ještě výraznější zvýšení přídavku na dítě pro pracující rodiče, na rozšíření okruhu rodin, které mají na tento přídavek nárok, i na mnohem významnější zvýšení příspěvku na bydlení v důsledku raketově rostoucích cen energií. Poslanci Fialovy vládní koalice také odmítli podpořit náš návrh usnesení, které vyzývalo vládu k vypracování návrhu, jak do nákladů na bydlení uznatelných pro nárok na příspěvek na bydlení zahrnout také určitou částku splátek hypotečních úvěrů. Vláda Petra Fialy z ODS tím prokázala svou neochotu a nepřipravenost pracovat pro občany a skutečně řešit příčiny rostoucích nákladů na bydlení a jejich dopady na naše domácnosti. Vládní poslanci také neumožnili projednat konkrétní návrhy SPD na pomoc 100 tisícům občanů v tíživé životní situaci. Je to plivnutí do tváře slušným a pracujícím občanům ze strany vlády Petra Fialy.
Poslanci vládní koalice prostě se úplně vykašlali na zdravotně postižené spoluobčany, na zvýšení, na podporu rodin s dětmi a tak dále. A když budu konkrétní, tak my jsme chtěli zvýšit v dnešní době naprosto nedostatečné příspěvky na péči pro zdravotně postižené občany a chtěli jsme zvýšit také rodičovský příspěvek pro rodiny pečující o děti do 4 let věku, který se již přes 3 roky nezvyšoval a je v době 20% inflace již zcela nedostatečný. Došlo totiž k tomu, k čemu došlo ve sněmovně. Došlo k tomu, že vládní pětikoalice nám na oko odsouhlasila takzvané opoziční okénko. To znamená takový malý úsek, kde může opoziční strana si navrhnout svůj opoziční zákon. Ale v rámci toho čtvrtečního programu minulý týden, tak se zároveň vládní poslanci následně nepřihlásili k hlasování, ačkoliv byli v sále fyzicky přítomni, což znamenalo ukončení schůze z důvodu neusnášení schopnosti sněmovny. Takže se vládní poslanci tím pádem neumožnili projednat návrhy SPD na pomoc statisícům občanů v tíživé životní a existenční situaci, zatímco žádné vlastní návrhy v této oblasti současná fialová a sociální vláda není schopna či ochotna předložit. Jde tedy o vrchol cynismu a pomyslné plivnutí do tváře slušným a pracujícím občanům ze strany vlády Petra Fialy. A my budeme samozřejmě dál bojovat, máme tady desítky návrhů, jsme připraveni vládnout, jsme kompetentní vládnout. Když mluvím o té sociální oblasti, o pomoci občanům, kdo sleduje má videa, kdo sleduje práci SPD, máme tady desítky návrhů už podaných zákonů, jak zlepšit životy vám, občanům České republiky. Samozřejmě cílem musí být, aby vláda Petra Fialy odešla. A když se vrátím na úvod, tak jediný Jaroslav Bašta říká, neříká to ani Andrej Babiš, jediný Jaroslav Bašta říká, že když se stane prezidentem, tak udělá všechno pro to, aby Fialova vláda co nejdříve skončila. Mimochodem, teď, když vlastně vysíláme na internetu, tak mě napadlo ještě jedno téma, které je zcela odlišné mezi Jaroslavem Baštou, Andrejem Babišem a tím zbytkem kandidátů. Cenzura. Cenzura. Svoboda názoru. Andrej Babiš zcela mlčí k tomu, k těm krokům Evropské unie, které tady prosazuje Fialova vláda, aby kdy tady probíhá plíživá názorová cenzura. Takže a Jaroslav Bašta a SPD říká jasně, pakliže Jaroslav Bašta bude prezidentem, bude bojovat proti cenzuře, bude bojovat za názorovou svobodu. Ostatně on je jediným kandidátem Jaroslav Bašta mezi všemi kandidáty, který s tím má osobní zkušenost. Byl 2,5 roku ve vězení jako politický vězeň právě za politické názory v době normalizace, kdy ostatní někteří kandidáti na prezidenta naopak zcela otevřeně spolupracovali s tehdejším normalizačním režimem. Takže ta cenzura, to je, myslím, že velmi důležitý téma, zabránit té cenzuře, bránit svobodu slova a abychom mohli volně psát názory, protože vidíte, co tady předvádí ministr vnitra Rakušan, co tady předvádí Fialova vláda, plíživě pod rouškou nějakých dezinformací, to znamená těch informací, které nejsou v souladu s vládní politikou, tak už začali vypínat weby, teď už je zase museli nechat zapnout, protože to neměli právně podložený, začínají už cenzurovat názory, začínají šikanovat lidi, který mají jiný než vládní názory. A tady je na Jaroslava Baštu také spoleh, protože on už ve svém životě prokázal, že se nebojí žádného režimu a že pevně hájí svobodu a demokracii. Ostatně, když Jardu Baštu propustili tenkrát po 2,5 letech z vězení v 23 letech jako politického vězně, nesložil zbraně a šel podepsat jako jeden z prvních chartu 77. Takže to byly dnešní aktuality, přeju vám krásný den a se vám ve všem.